takový rychlej průlet toho, co už jsme udělali, a dneska bych se vrhl na začátek sestav. Na začátek se tak zeptám, bylo vám něco nejasného, jsou to dva týdny, je vám něco nejasného třeba z toho, co jste dělali, ano? Furt a teďko myslíš, co přesně? Jakože... Jo, takhle. Jo. Jo, jo, na to se můžeme podívat. Jo, je to ve vlastnostech, já spíš vždycky než postav jedu. No, takže teda, teda když si dáš na to zelený kolo, vlastnosti dokumentu, tak tam jsou jednotky. A když si tam dáš milimetr gram sekunda a potom... Ale většinou, když bys měl dát OK, tak by to mělo fungovat, aspoň mě to takhle doma funguje, ale nějaký defaultní... Co, vy to nevíš o něčem? Nějaký defaultní, tak bys nedělal, že? Si úplně nejsou jisté. To nevím, to je potřeba si nějak vyzkoušet, s tím jsem nějak moc nikdy nepotřeboval pracovat, takže to asi neřeknu asi přesně, no, to bohužel. Jinak máte teda někdo otázky k tomu, co jsme dělali? Dělali jsme ty přidání rotací, vysunutí, odebrání, zaoblení, lineární pole, odebrání rotací. Máte k tomuhle někdo nějaký dotaz, že bychom to projeli a navázali na to rovnou? Dneska to totiž budeme používat. Nikdo? Dobře. Takže dneska bychom si zkusili takovou menší sestavu první, která bude složená asi ze šroubů a matičky. Možná poté přidáme nějaké další prvky. A nebo začneme spíš dvěma deskama a potom budeme přidávat ty matičky a šrouby, to bude jednodušší. Tak, asi na tabuli namaluju, co se bude teda dneska navrhovat. Pro ty rychlejší, vy už to můžete dělat sami. A ti ostatní, co budete chtít pomoct, tak vám samozřejmě s tím pomůžu.
takže začneme úplně od začátku, takže ti rychlejší vy už to tam můžete dělat a pro ostatní to tam dělat společně. Takže dáme přidání vysunutí jako první věc, abychom si udělali úplně tu podstavu. Vybereme si, že chceme pracovat na přední rovině a jelikož chceme jako první věc, chceme vymodelovat přidat si semka nějakou kružnici jako skicu. Podle toho, co jsem tam zakotoval, tak průměr tady toho celého bude 400 mm. A to je vlastně pro začátek všechno, co k tomu budeme potřebovat. Teď nám to stačí jenom tady použít v prvkách přidání vysunutí a můžeme si to vysunout o 50 mm. Čeká krok číslo 2, což je vytvořit tady tu horní část tomu válci, což je v podstatě tady ta horní část a udělat tady tomu. Tak, takže opět dáme přidáním vysunutím a tentokrát nebudeme vybírat rovinu, ale vybereme si přímo tady tu horní, tady tu plochu, na kterou to chceme malovat. Takže opět přidáme kružnici, která bude mít průměr 200 mm. Čau. Tak. 200 mm. Poté to tedy následně vysuneme o nějakých 30 mm, pokud to nebude zrovna málo. Jo, o 30 mm. Jediné, co jsme teda zatím udělali, jsme udělali dvě kružnice a to jsme následně vytáhli, nic na tom složitýho není. Teď podle teda toho náčrtu, tam je vidět, že tady tyhle dvě hrany jsou jakýmsi způsobem skosený. Takže pro to skosení si můžeme tady v prvkách ikona zaoblit pro připomenutí. A když rozklikneme ten trojúhelník, který pod ním je, tak si můžeme kliknout na skosit. Tak. Klikneme si tady na jednu tady z těch kulatých, na tady tu kulatou hranu. A řekneme, že chceme asi, kolik dáme, on dá si 10 mm. Jakmile to potvrdíme, tak se nám ta hrana takhle pěkně zkosí. Sice jsem to nedělal tady na tom náčrtu, ale zkosíme si i tady tu druhou stranu, tady tu druhou hranu, takže opět zkosení a o ten stejný rozměr to zkosíme. Máte k tomu nějaké otázky? Ano? Jo. Tak když se ti třeba stane, že tady u toho, u prvního nebo u druhého? Jo. Čau. Tak stačí pouze, když klikneš si na tu, jako kdyby, kde ti vznikl ten problém, až klikneš na ní pravým a tady v té horní části máš to dvě ikony. Znamená, když já si rozkliknu tu skicu, tak uvidíš tu kružnici. A když rozklikneš právě ten první, tak si můžeš upravovat přímo tady to vysunutí. To znamená, teď můžu to třeba upravit na 100 a můžeš si to tady libovolně měnit. Ano? To skosení, to jsem neřekl. Skosení 45 stupňů a 10 mm. Jsem nějak avizoval, tak tam budeme chtít přidat do budoucna i nějaké šrouby. Ty jsem opět nenamaloval, ale umístíme si tady aspoň díry pro ně. To znamená, musíme dát odebrání vysunutí, je to opět v prvkách. Do budoucna se dá pracovat a je tady možnost průvodce dírami, ale ty momentálně používat nebudeme, protože je to momentálně ještě zbytečný. To znamená, uděláme tu nejjednodušší variantou a to je odebrání vysunutí.
vyberu tady tu plochu, na kterou chci tady vytvářet díry. To možná aj domaluju na tu tabuli, ať je to aspoň trošku patrný. Takže jediný, co musím udělat, je teda, ano? Jo, asi to moc rychleji, tak já to ukážu ještě jednou. Jsem nějaký rozjetý, já zkusím trošku zvolnit. Takže to, co vy musíte udělat, že tady v prvkách je vlastně funkce zaoblit a pod ní se nachází šipka. Když rozkliknete, teďka, tak se tady nachází skosení, jo, tam skosit. A jediné, co vy musíte udělat, je, že já to chci zadávat vlastně stupněma a délkou, takže si vyberu tu první ikonu tady. A semka zadám 10 mm a 45 stupňů. Potom, když si vybereš tady ty dvě hrany, tady ty kulaty, ty dvě kružnice vlastně a potvrdíš to, tak se ti tam vytvoří přímo to skosení. Pojď, ano? Změnit, tak stačí opravdu jednoduše pravým tlačítkem kliknout na tu vámi špatně zadané vysunutí a můžete kliknout na upravit prvek. Jo, můžete si je takhle libovolně upravovat, jako kdybyste nic nepokazili. Pokud by se vám náhodou stalo, že by vám něco, že by vám tady takhle nešlo kliknout, nebo že by vám šlo kliknout, ale nevidíte tam ty ikony, tak je to z toho důvodu, že tady v té horní části máte tady tyto dvě ikony. Pokud se vám někdy tyto dvě ikony objeví, tak to znamená, že už právě editujete nějaký prvek a jakmile tohle ukončíte, tak můžete editovat něco dalšího. To znamená, že já když kliknu, že chci editovat momentálně nějaký jiný vysunutí, tak tady žádnou ikonu nemám, která by mi to umožňovala. To znamená, musím kliknout tady na tu šipku nahoře, už můžu editovat zase další prvek. Dobře, takže teď si tam jdeme vymodelovat nějaké ty díry. Takže klikneme na odebrání vysunutí, je to tady v té horní části, už jsme s tím pracovali. A opět klikneme tady na tu plochu, na kterou budeme chtít vytvářet ty díry. Tak na ní klikneme. A aby se nám s tím momentálně dobře pracovalo, tak můžeme kliknout na mezerník a můžeme si vybrat vlastně teď, jak to chceme mít natočený. Pokud se vám stane, že nevidíte tady tu kostku, tak nemáte zaškrklou tady tuto ikonku. Jak moc se zaškrklete, tak to celé uvidíte. No a jelikož my chceme dělat díry, tak musíme kliknout tady na ten strop tady nahoře. A i vidíte napravo, ty to teda trošku překrývají moje obrázky, nebo v podstatě, no, spíš obrázky, nárysy. Ale vidíte tam napravo, že tam máte přímo pohled ze zhora. Když najdu ten takhle na bok, tak mám pohled z boku a tak. Takže my si zvolíme ze zhora. Jelikož už jsme
jsme zaškrkávali, že chceme odebrat vysunutím, tak a vybrali jsme si, že na tady téhle ploše, tak teď už jenom na nás, kde si to vytvoříme. Takže já například si udělám díru někde v těchto místech. A musíme ji samozřejmě také okolotovat, aby nebyla modrá, ale zčernala nám. To znamená, že já jí řeknu, že vzdálenost, protože mu zase nefunguje počátek. Pokud se vám někdy stane, že vám nepůjde kolotovat vůči počátku, tak to, co je nejjednodušší taková metoda, tak je použít ve skice, ty máte ty přímky, tak použít osu. Když použijete osu a namalujete si ji do toho, skrz ten počátek, tak pak to můžete vůči tomu nějakým způsobem kolotovat. Takže například tady a já zadám, že tam chci 140 mm. Máte nějaký dotazy někdo? Když budeme pokračovat? Ne. Dobře, takže 140 mm. A dále mu musíme okolotovat taky, co teď? Tak a teď vidíte, že když s ním pohnu, tak se nám ještě tady takhle vodorovně hýbe. To znamená, že ho musím zakolotovat ještě do šířky. To znamená, že já mu zase použiju tu osu, kterou jsem ukazoval, je to tady, kdo by teda nevěděl, tak osa se dá najít ve skice a tady přes přímku. A jenom to takhle spojím s počátkem. Ten samozřejmě dávat budeme nějaký, protože pak budeme dělat proto šrouby. Tak, okotujeme si teda ještě tu kružnici a jí dáme třeba rozměr třeba 40 mm. Jestli se nám tady ta kolota nezmodrala, je to teď z toho důvodu, že pořád se mu nechce kolotovat vůči tomu počátku, ale už jsem to vymyslel. Tak, jeden teda způsob, jak ještě, když by vám nechtěl SolidWorks kolotovat vůči počátku, což mi už tak konečně jde, tak je to jenom o tom, že pokud tady, když tak straní ty body, no teďka už nefunguje kolotování vůči tomu, kolotování vůči počátku, občas chce, občas nechce. To je jedno, takže ukončíme skicu, dáme odebráním vysunutím a klikneme na naši skicu, kterou jsme si tady vytvořili. Tak. Když se podíváte, zase je to nejlepší dělat přes mezerník a vybereme si tady tu boční pohled, tak vidíte, že on mě vlastně tu čáru vymodeloval někde vlastně tady té poloviny. A to můžeme spravit jednoduchým způsobem. Buď mu zadáte přesný rozměr, který jsme zadávali výšku tady toho celého válce, anebo elegantnější způsob, kdybyste to do budoucna někdy upravovali ty koty, tak je použít místo naslepo, což je tady v té horní části, tak použít k dalšímu a on vám krásně dojede na tu plochu, kterou našel. Další možnosti, jak by to ještě šlo, tak můžete dát tu plochu a tu plochu mu vyberete. Je to další způsob, jak se to dá, jakým způsobem mu můžete říct, jak to má být velký. Výhodou tady tohohle oproti naslepo je to, že když vy mu řeknete,
řeknete, odeber mi to o 30 cm, protože teď víte, že vám že těch 30, no, o 30 mm, pardon. Že když víte, OK, teď to mám vysoký 30 mm, takže mi ta díra bude stačit hluboká 30 mm. Ale v případě, že byste někdy ten váš prvek zvětšovali, tak potom se vám nepřepočítá to odebrání a zůstane to těch 30 mm. To znamená, když vy to prodloužíte na 50, tak pak vám tam zůstane 20 mm ještě neodebranýho. Proto je lepší v praxi používat spíš poplochu nebo k dalšímu a přímo mu ty takhle říct, že chcete po tuhle plochu. Tím pádem on si to bude pořád jakoby dopočítávat, kolik ještě mu schází. Tak. Zeptám se, ano? Abyste nemuseli všechny ty čtyři šrouby dělat ručně, tak použijeme tady v prvkách, jak jsme používali odebrání vysunutím a takhle, tak tady napravo můžete najít lineární pole a když rozkliknete tu šipku, která pod ní je, tak je tam kruhové pole. To budeme teď používat. Výhodou je, že opravdu pokud u jedné díry to nevadí, u čtyř děr je to ještě v pohodě, ale jakmile už by člověk chtěl třeba 50 děr, tak hádám, že ty by sám nechtělo dělat každou zvlášť. Takže vybrali jsme kruhové pole a on se nás teda ptá, který prvek nebo kterou chceme, jako prvek nebo plochu. Tak já mu řeknu, no tak chci tady to své, ale, že chci tady tu svoju. No, nechci. Teď jsem mu řekl, že chci to odebráním vysunutím a jako směr mu ukážu nějakou z těchto kružnic. Jo, takže jediné, buď můžete přes tady tu šipku si rozkliknout tady ten seznam těch věcí a jako prvek si vybrat to odebrání vysunutím, anebo když už máte to, tak stačí jenom poklapat sem, ale musíte vědět, co ten adresář pomůže. Záleží na vás. Většinou, když použijete to kruhové pole, tak automaticky už tady budete umístění přímo do toho prvku. Takže jestli budete přes adresář nebo na to kliknete, to už je na vás. No a potom teda jako směr stačí vybrat tu kružnici, můžu ukázat, že když beru tu menší, jo, tak výsledek je úplně stejný, jako když beru tu větší nebo největší. Je mu to úplně jedno, on chce akorát vědět vlastně, jakým směrem to má rotovat. Tak a já jsem řekl, že bych tady chtěl mít tak čtyři otvory pro šrouby. A máme tady vybráno, že jsem po 360 stupních. Tak připomenu, jsou tady dvě možnosti. Je tady buď rozteč instancí, tady nahoře, anebo si můžete řeknout stejné odstupy. Pokud vy si berete rozteč instancí, tak můžete zadat.
dělat nějaké stupně, třeba 20, a těch 20 stupňů bude vzdáleno, jedno tělo bude vzdáleno vlastně jednotlivých tady těchto prvků. Takže pokud byste to chtěli udělat tak, aby to bylo třeba po 90 stupních, tak on vám to udělá. Takže vy mu řeknete, že chcete to rozteč 90 stupňů, a on vám od každého prvku i každým dalším udělá 90 stupňů. Taková jednodušší možná metoda, příjemnější je použít tu druhou možnost, což je to stejné odstupy. Do ní vy mu zadáváte, kolik tam chcete prvků, a zadáváte mu, na jaký úhly to chcete naládovat. To znamená, chci třeba tam vytvořit 4 díry na 180 stupňů, udělám něco podobného. Když mu řeknu, dej mi tam těch děr ne 4, ale třeba 10, tak on mi na těch 180 stupňů mi tam dá naskládá 10 těchto děr. Záleží opravdu na vás, co chcete, takže buď rozteč, to znamená, že ten úhel, který zadáváte, tak bude, jako kdyby v této vzdálenosti bude další prvek, anebo stejné odstupy, to znamená, řekneme mu, že to chceme do 180, 200 stupňů a takhle, a on vám do těch 200 stupňů naskládá ten počet, který jste si vybrali. V našem případě to bude ty stejné odstupy, 360 stupňů, a vybereme si tady, že chceme 4 díry. Takže něco podobného. Stačí nám to pouze potvrdit. A vidíte, že to je rychle udělané, pokud byste se rozhodli, že třeba z důvodu pevnosti nebo z něčeho vám to nebude držet, tak nemusíte měnit kóty, ale stačí pouze upravit si toto pole, přidat si třeba další 4 a potvrdíte. Je to rychlý způsob a opravdu ušetří vám to ve výsledku dost času. Ano? Jo. Tak pak řekni, až to budeš mít, ať to, jo? V pohodě.
našeho kolegu a hned budeme pokračovat. Souhlasím. Dobře, takže necháme, takže vybral jsem tady tu šipku u zaoblení, vybral jsem skosení jako rozměr, dáme těch 5 mm, 45 stupňů můžeme nechat, ale hlavně musíte mít zaškrtnout tady tu horní první ikonu, jinak budete dávat jiný rozměry. A potvrdíme. Jo, a ještě si musíme vybrat teda který, tak si vybereme všechny ideálně tady ty otvory. Jo? Tak. V tomto momentu jsme udělali teda jednu ze dvou nebo ze čtyř částí, podle toho, co chceme všechno dneska stihnout. To znamená, že si teďkom k sobě uložte tady to, co jsme vymodelovali, abychom si mohli pracovat dál. Uložte si to někam k sobě na M-ko, nebo kde to máte uložený. Nemusí. Můžete si to udělat, ale nemusíte. Já to většinou dělám jenom tam, kde ten šroub je. Nebo kde se dotýká. Tak. No. To by mělo jít taky. Můžeme to zkusit. Dobře. Asi jako to je na vás. Já jsem si pojmenoval jako část jedna, protože vymýšlení strojařských názvů není moje parketa. Ale pojmenujte si to tak, abyste to pak byli schopni poznat. Tak. Byl tady návrh vyzkoušet si tady to skosení pomocí kruhového pole. Takže pro ty, kteří si to chcou ještě vyzkoušet, mějte zakódovanou jenom
teda tak mějte s kostenou jenom jednu díru. Z kostí se to upravit to můžete teda tak, že na to kliknete pravým a dáte tady tu první ikonu upravit. A jakmile použijete tady to kruhové pole, jakmile použijete to kruhové pole, tak jako prvek mu řekneme, že chceme kosení a chceme to po této kružnici a už po této kružnici a vidíte, že i se skosením to pěkně funguje, že mi to tady domaloval, kde to asi bude. Samozřejmě, kdybych mu řekl asi 5, tak vidíte, že mi to taky zkosí, ale nic tam není, takže by nejspíš zakřičel. No, zakřičel. Jo? To znamená, jediné, co jsme udělali, měli jsme zkosenou jednu díru, dali jsme kruhové pole, vybrali jsme jako směr třeba tuto kružnici, je mu to opravdu jedno, hlavně to musí mít stejný střed, to znamená, i tato kružnice by se dala vybrat, i tato kružnice, i tato, a například pokud byste měli kružnici někde tady takhle mimo, tak to už vám bude rotovat vůči jinému středu. Zjistíme proč. Tak, je taky možný, že jsou nějaké problémy a plocha. No. Tak, že. Tak, mi to taky hlásí a to by se teoreticky mělo dát vyřešit. To chci. No. No, tak je pak taky dobrý si podívat jinou věc. On jako v plném náhledu, když se podíváte, tak vám to neukazuje. A v částečným ano, to znamená, pokud vám to v plném náhledu neukazuje, tak to nejspíš nepůjde zrealizovat. I když vám to tady namaluje, na to si dávejte pozor. To už jsem vás varoval na začátku, což překvapilo momentálně i mě. A to je to, že když vám SolidWorks něco vymaluje, tak to ještě není 100% šance, že vám to fakt namaluje. Na to si dávejte pozor. Takže tady to budeme robit ručně. Tímhle teda ten první prvek máme hotový, my si ho teda uložíme, já ho mám třeba jako část 1, pokud máte nějaký lepší, trefnější název, tak si to pojmenujte. A no, třeba název příruba, to nezní vůbec špatně, ano. Tak. Budeme se přesouvat na další prvek, máte k tomuhle někdo nějaké dotazy? Ne. Tak. A rovnou tady budeme používat další takovou věc, kvůli čemu je taky dobrý, že jsem smazal ten svůj obrázek, abych vám ukázal jednu funkci, kterou SolidWorks nabízí. A to je analýza. Je to tady ta čtvrtá záložka, třetí od prvku, ve které vy máte tuhle druhou ikonu, která se jmenuje změřit. Její výhoda je ta, že pokud vy si něco navrhnete a máte to už ve 3D podobě, tak můžete měřit vzdálenosti od jednotlivých bodů. Takže například já, pokud budu chtít vědět vzdálenost těchto dvou kružnic, tak mi tady ukáže, v jaký vzdálenosti ty kružnice jsou. V případě, že budu chtít vědět jenom, jaký průměr má kružnice, tak na ní kliknu, on mi to vypíše. Je to dobrý na to, že pokud vy jednou něco navrhujete, myslíte si, že to máte dobře, zapomenete všechny kóty, například já už jsem zapomněl kóty tady k tomuhle, a budete navrhovat něco dalšího, a nebude vám to sedět, tak je pak důležité použít tady tohle změření, tady tohle, ten metr,
abyste si ty kóty mohli zpětně dohledat. To znamená, to budeme používat teď při návrhu toho dalšího prvku. Tak. Dobře, a náš další prvek bude tady ten, který máme tady napravo nahoře. To znamená, je to vlastně protikus k tomu, co už jsme navrhli. Takže zase vybereme si, nebo je nejdřív jak začít. Tak když se podíváte, tak předtím, nebo vám můžu ukázat ještě jednu variantu na připomenutí, a to je to, že my si uděláme jenom polovinu tady toho. Což je výsledku příjemnější varianta. Dobře, takže dáme tentokrát začneme s kytou na přední rovině. Zase začneme skicu na přední rovině a jako první věc si namalujeme osu. Je to dobrý právě na připomenutí, protože pořád jsme byli v té fázi toho červeného, že jsme modelovali pořád celý ten prvek, ale teď uděláme tu horní část, to znamená uděláme si polovinu a tu pak můžeme odrcadlit, orotovat, co budeme chtít. To znamená, že budeme dělat tady tu černou skicu, teďkom budeme se teďkom snažit nějakým způsobem namalovat. Takže si akorát i takhle můžete ručně naklikat takovýhle rozměr. Něco takovéhle si naklikejte, nějaké takovéhle L-ko. Kterému teď budeme dávat právě nějaké ty rozměry. A jak já jsem řekl, můžeme používat to změření z té analýzy. To znamená, otevřeme si ten předchozí prvek a já teď budu potřebovat vzdálenost například tady tu maximální, tady tuhle vlastně, což je ta stejná vzdálenost od toho našeho volného prvku. To znamená, měříme si tu největší kružnici, která tam je. Takže použijeme analýzu, změřit a zjistíme, jaký je ten náš průměr toho, co jsme navrhli. V mém případě je to 400, pokud jste to dělali podle mě, tak to máte taky 400. Dobrý. Takže se přepneme zpátky a můžeme si to tady doplotovat. To, co je taky dobrý vědět, že v SolidWorksu, pokud si to nepamatujete nebo pokud jsem vám to neukazoval, tak je možnost dvojího způsobu koutování. Ta první je, že vy můžete říct, že od této hrany, tady po tuhle osu, že tady od této hrany, tady po tuhle osu, je to 40, když to už přepíšu na těch 200, je to 200 mm. Ale můžete koutovat taky tak, že vy kliknete na tu hranu, stisknete CTRL a kliknete na osu. Tím pádem si můžete vybrat, mezi kterou koutou chcete. Buď chcete koutovat hrana od osy, anebo hrana k hraně. Protože my víme, je to pravda, protože my víme, že to budeme vlastně mít zrcadlově, tak je na nás, jak to teď budeme mít okoutovaný. Já třeba osobně preferuju tuhle kótu, protože se mi to zdá přehlednější, nebo spíš kótu něco, co tam fyzicky momentálně vidím. Tak, dobře, znovu se teda přepneme na další prvek a my budeme chtít zjišťovat tady tuhle hloubku, to, co tady svítí oranžově, nebo teď už modře. Tady tuhle hranu budeme chtít zjišťovat. Takže se přepneme. Zase analýza, změřit a ta výška, kterou my chceme zjišťovat, je tady tohle, tahle výška. To znamená, že my můžeme vybrat tuhle plochu a tu horní plochu, nebo kružnici, to je jedno. A vidíte, že on nám ukázal, že to je 30 mm, protože on si vzal tu spolu.
spodní plochu, tu horní plochu a mezi nima udělal vzdálenost, jak jsou od sebe vzdálený. Paráda, tak víme, že máme 30 mm, takže si to tady dokotujeme. 30 mm. Tak. Nyní jako další věc, budeme chtít vědět, to už si asi rovnou zjistím, obě dvě naraz, ať se furt nepřepínáme, je jednak tento rozměr. Tady tento rozměr, který se mi tam nechce vybrat. Tady tenhle rozměr, ten budeme chtít zjistit. A budeme chtít zjistit taky ještě jeden rozměr a tím bylo co? Jo. A tím bylo ta celková výška. To už je asi na nás, to si můžeme dát třeba 100, to už je na nás. Ale ještě tady jeden rozměr a ten se momentálně ztratil a ten je. Že musíme ještě kotovat nějakým způsobem vůči počátku, jinak on neví, kam to umístit. To znamená, buď to můžete takhle zjít jedným bodem a přetáhnout si to dovnitř, anebo můžete vzít kotu a okotovat si to vůči počátku, ale občas, jak říkám, ten počátek nechce spolupracovat, tak je nejlepší si prostě vzít ten kot a přetáhnout si ho dolů. Tak, dobře, jdeme si teda zjistit tady tuhle vzdálenost. Takže se přepneme a pomocí analýzy, změření zjistíme, že průměr tady té kružnice je 200 mm. Ještě počkáme chvilku.
chvíli menší pauzu. Takže to jsou rozměry, teda, které jsme zjistili. Poslední rozměr před tou přestávkou byl tady tenhle, což byl tento rozměr, jsme zjistili tak, že jsme si vzali náš předchozí prvek, analýzu a změřili jsme si tuhle kružnici. Bylo nám řečený, že to je průměr 200 mm, tak jsme si tento rozměr dali na poloměr 100 mm, takže průměr 200. Dobře, tak v tom případě teď už máme udělanou tu skicu a teďka nastává ta pěknější část, kdy už to konečně uvidíme. To znamená, vybereme si prvky a v prvkách budeme používat funkci přidání rotací. Když na to kliknete, tak on si to vesměs vymodeluje sám. Pokud by se stalo, že ne, tak vám stačí akorát kliknout na tady tu osu a on vám to vymodeluje. Teďkom tomu přidáme takový pěknější vzhled a to tím, že zase použijeme zkosení. Opět prvky, šipka u zaoblení, zkosení. A tentokrát si zaoblíme tady tu vnitřní a i tu vnější. A dáme, když se podíváme, kolik je ten... O, možná 5 mm by mohlo být v pohodě. Asi necháme 5 mm. Úhel necháme zase 45 stupňů a zaoblíme obě dvě. Tímto bychom teoreticky, no ještě si zaoblíme horní stranu, ať je to hezčí. Dáme 10 mm, no očka, ne zaoblení. Kosení. A dáme to na těch, necháme stejný rozměr klidně. A teďkom by to v podstatě už bylo hotový, ale my tam musíme ještě přidat ty díry na šrouby, které jsme tam předtím dávali, na ten spodní prvek. To znamená, teď uděláme úplně ten ekvivalentní krok. Takže použijeme mezerník, vybereme si buď spodní nebo tu horní, je to na vás, ale tady z té spodní bude aspoň vidět, kde je ta díra. Tak si jednu z nich vybereme. Použijeme tady naši oblíbenou kružnici a řekneme, že to chceme malovat tady na tu plochu. Je to úplně to stejné, jako vždycky, když jsme něco... To pokaždé, když se snažíme někde malovat, tak to děláme úplně stejně. To znamená, můžeme dát načrtnout skicu na této ploše a chceme použít kružnici. Tak, takže si vymodelujeme zase od oka teďkom někde v těchto místech. A podíváme se zpátky na náš prvek, předchozí. Abychom si zjistili pomocí analýzy, jak byla široká díra. A
teďko mě SolidWorks říká, že průměr té díry je 40 mm. Spáda, takže si udělám díru, která bude široká 40 mm. Tak. Použijeme osu, to je tady v těch přímkách ve skice, abychom si propojili tyto dvě věci. Je to z toho důvodu, že teď nemůžeme s ním bývat doleva a doprava. Tak. A my se musíme ještě podívat, v jaký vzdálenosti je ta kružnice od toho počátku. To můžeme zjistit tak, protože teďka by se nám to měřilo relativně špatně, tak si můžeme kliknout na tohle místo odebráním vysunutím, odebrat vysunutím tak. Když na to klikneme levým, tak můžeme krásně vidět ty naše kóty. To znamená, jediné, co jsem udělal, pravím na odebrat vysunutím a upravit skicu. A teď vidím, že je to 140 od středu toho našeho prvku. Takže to jenom okótujeme. Tak. Dobře, takže to bychom měli. A ano? Tady tahle? Proč se tam dělá? Je to z toho důvodu, že vlastně teďkom, když bych ji tam neměl, tak já bych s tím mohl, jo, počkat, ještě to zakotuju, jak to bylo předtím. Je to z toho důvodu, že když se tam ta kota nedá, a byl by tam teoreticky jenom jako kdyby tady tahle výška zadaná, že jeden konec té osy bude vlastně ve středu té kružnice a druhý bude v tom počátku, tak to mám krásně spojený, ale v případě, že to nemám takhle pěkně svislek na začátku, tak jediný, co mu můžu říct, je, že kliknu tu osu pravým a řeknu, že ta vazba má být. V tomto případě to mám špatně natočený, protože teď jsem dal vodorovná, jo, ale vy ji vidíte jako svislou. Je to z toho důvodu, že tady v této spodní části máme ty osy momentálně jinak otočený, takže kdybych si to přetočil do té správné té, tak teď jsme správně, takže teď to, že mu řeknu, že ta vazba je vodorovná, tak opravdu teď ji uvidím jako vodorovnou, je to podle toho, jak máte natočenou. To znamená, teď tu vazbu vodorovnou vidím jako svislou. Tak, v tom případě teďkom už jsem si eliminoval pohyby zleva doprava a já mu teda řeknu, protože vidím, že s tím můžu ještě hýbat nahoru a dolů, tak mu řeknu, dobře, tak mi tady dej těch 140 mm a ty s tím nemůžu hýbat vůbec nijak, takže to maximálně zadefinované je to černé. Tak, opět použijeme odebrání vysunutím, řekneme, že chceme tady ten náš prvek, který tady je, to znamená, jo, to už je vybraný. Takže jsme si jenom vybrali tady tu naši kružnici, řekneme jí, že to chceme po plochu, na tu plochu, kam to chceme, tak klikneme. Je to opravdu to, co už jsme dělali na začátku, akorát teď to děláme jako kdyby po druhý. Tohle mají všichni? Kdo to nemá, zvedne ruku, počkáme. Vysunutím. To jde na to, že si...
Dobře, takže použijeme lineární pole, tak kruhové pole, a jenom mu teda řekneme, že chceme tento prvek, který jsme mu vymodelovali, pomocí třeba této kružnice, potvrdíme, abychom se někam pohli. Dneska jsem se teda rozhodl, že dělat šrouby nebudeme, ty si uděláme později, ale dneska vám ukážu aspoň úvod do těch sestav, jak jsem měl v plánu. Jo, takže jenom jsme dali to kruhové pole. Pak si to zase pojmenujte nějak smysluplně. Kdo z vás bude chtít, tak by nebylo taky špatný zkusit si ten vnitřek ještě tady. Tady tohle. Ano? Ano? Já to budu mít třeba jako, já to budu mít jako část 2. Co je na tom neoriginálního, moje část 2. Když se na to pak podívá nějaký strojař, tak přesně bude vědět, co tam je totiž vymodelovaný, když tam bude část 1, část 2. Ale teď se pustíme do těch. Pak řekněte tam vzadu, až to budete mít hotový, jo? Můžeme pokračovat. Ještě máme nějaký čas, ale kdybyste potřebovali někdo jít dřív, tak ať se